Pozor! Takže časomíra běží, vše je v pořádku. Naše statečná závodnice Daniela Podolová, kterou jsme takovým způsobem vyzkoušeli její nervy a trpělivost, už konečně pro pokus, kdy časomíra běží, takže všechno by mělo být v pořádku. Takže držme palce, ať se jí podaří ten kanistr vytáhnout na hlavu. Když jej nevytáhne a rozhodčí může pokus uznat, nějakých 60 nebo 120 trestných sekund a může pokračovat dál. Takže pokud kanistr nezvládne, nevadí. Může celý závod absolvovat, nebude diskvalifikována. Ale je vidět, že Daniela to nechce vzdát, nechce jít přes nějaký takový, že to vzdá a že půjde dál s trestnýma sekundama, takže bojuje s kanistrem, ale ono to opravdu není sranda, těch 20 kilo není moc, ale ono to na tom tenkém horolezeckém háně je poměrně dobré, těch 20 kilo, takže není to zase tak jednoduché. Mnoho závodníků z mužské části závodu to taky nedokázali vytáhnout v minulých ročnících, v minulých závodech. Danilo, nic se neděje. Klidně pokračujte dále, soutěž pro vás běží dál. Dostanete trestné sekundy, ale máte možnost to dohnat zase na jiných disciplínách, není problém. Prosím potles, prosím vás, za tu snahu, co tady Daniela předvedla na té plošině nahoře. S těmi kanistry, tak to je opravdu úžasný výkon. Pojď. Takže Daniela nám sice položila na trošičku špatné místo tu proudnici, ale dotáhla to přes, takže to v pořádku, já si myslím, že to může rozhodčit zvednutý praporec. Takže naše závodnice určitě postupuje dál. Pojď se kolik na ruku ještě. A zase bych to. Já tak nejsem bych to. Pojď!
Petra Rybníka ze Zahnašovic. Takže určitě možná chce promluvit i do celkových výsledků na nějakém čelním místě. Dobrý. Takže Peťa Miklík, Zahnašovice. Tahej tu hadicu. Svými zřejmě týmovými kolegy i jedinou závodnicí dnešního závodu. Takže to se mi líbí, taková kolegialita. Takže první tým Zahnašovice, dále se připravuje Haderka z Kralovují, Sedlář, Velká Ořechova, Jan Hinek, Jelkovi Dlaštán, Robert Fischer, Dlouhé Loučky. Pojď ještě kousek. Ještě. Pojď. Ještě. Dobrý. Výborně. Položit na tu. Pečka, pojď. Pobíhni. A pojď, zaber. Zaber, máš poslední čas. Náš. Dobrý. Valty schody. Takže na dálné dráze je Tomáš Pláňa a Zahnašovic. Jinak průběžné pořadí. Na prvním místě se stále drží Jan Haderka s kartovým číslem 5 Hudina s časem 1:42. Na druhém místě se v tuto chvíli nachází zábojník Michal s číslem 19 z Velkého Ořechova s časem 1:43:18. A na třetím místě došlo k posunu, dostal se tam Pavel Řezníček z Velkého Ořechova. Pavel Řezníček z Velkého Ořechova s časem 1:44:27. Takže teďka máme na další závodníka ze Zahnašovic Tomáše Pláňu. A nevytuhni. Zapraj nohy. Pojď. Dává to pěkně. Pojď, dáváš čas, výborný to je. To bude. Pojď. Pojď, čtyři. Dobrý, máš to krásný, 1:16, paráda, pojď. Pojď, poslední čas. Běž. Yes.